Ahoj, tady robot Karel. Zdravím vás u dnešního případu. Dnes to bude o záhadném zmizení mladé dívky jménem Carly Gusé. Carly Gusé zmizela za záhadných okolností. V té době jí bylo 16 let. Pohřešuje se od ranních hodin 13. října 2018. Nikdo si není do dneška pořádně jistý, co se stalo. Někteří lidé se domnívají, že její otec a nevlastní matka ví, co se stalo, protože oba dva svoji výpověď často měnili. Tento názor zastává sama Carlyna matka. Pojďme si teď něco říct o zmizelé Carly. Carly Lane Gusé se narodila 13. května 2002. Jejími rodiči je matka Lindsay Fairley a otec Zachary Gusé. Carly měla modré oči, hnědé dlouhé vlasy. Také měla staršího bratra, který se jmenuje Kain. Moc ráda plavala, dívala se na filmy, skejtovala a hrála videohry. Měla také moc ráda zvířata. Byla veselá, přátelská a oblíbená. Taková normální puberťačka. Rodiče Carly spolu už ale nejsou. Rozvedli se, když jí byly 2 roky. I tak spolu ale vycházeli a své děti vychovávali. Po rozvodu dostala Kaina a Carly do péče matka. Když ale Carly bylo asi 10 let, její matka se potřebovala přestěhovat, ale Carly se stěhovat nechtěla. Z toho důvodu se nastěhovala ke svému otci. S matkou byla ale stále v kontaktu. Její otec se krátce po rozvodu znovu oženil se ženou, která se jmenuje Melissa. S tou pak měl další 2 děti, přesněji syny. Bydleli v americkém městě Bishop. Jde o velmi malé město, které je obklopené horami. Přímo ve městě docházela do školy a občas dělala brigády. Teď si řekneme o tom, jak Carly žila, v jakém prostředí a co se jí stalo před zmizením. Zachary pracoval ve stavebnictví a Melissa pracovala v malé firmě se zaměřením na finanční služby. Melissa říká, že Carly měla ráda stejně jako své vlastní děti, ale známí říkají něco jiného. Kdo ví, jaká je pravda? Zachary a Melissa byli také popsáni jako alkoholici. Po zmizení Carly Zachary prý přišel o práci kvůli zranění. Zranil se údajně kvůli tomu, že byl zrovna pod vlivem alkoholu. Nyní prý pracuje pro nadaci Bring Carly Home. Je to nadace, kterou založil se svou ženou Melissou. Ví se, že v době, když Carly zmizela, tak měla přítele, který se jmenuje Donald. Bylo mu asi 17 let. Než Carly zmizela, odstěhovala se s rodinou do jiného města jménem Chalfant Valley. Nachází se kousek od města, kde bydlela. Opět je to velmi malé město, menší než Bishop. V září roku 2018, tedy asi měsíc před tím, než zmizela, byla prý chycena, jak kouří trávu na pozemku školy, kam chodila. Nejspíš ji trochu mohlo ovlivnit stěhování. Také se jí postupně zhoršoval prospěch. Začala chodit ke školnímu psychologovi. Poté se zas její chování a prospěch zlepšily. Po čase, dny před jejím zmizením, se to začalo zase zhoršovat a byla paranoidní. Její kamarádi říkali, že měla jakési epizody. Prý byla vystrašená a že ji někdo napíchl telefon a sleduje ji. Rodičům nic neřekla. 12. října 2018 Carly chtěla na školní fotbalový zápas, Melissa jí to dovolila. Ale Carly nešla na zápas, jela se svým přítelem za kamarády, kde se mělo asi pít a užívat nějaké drogy. Mělo to být ve městě Bishop na takové volné ploše s karavany, kde lidé normálně bydlí. Už bylo o něco později, její otec měl být stále v práci a Melissa s dětmi na nějaké akci. Kolem 7:30 večer Melissa už jela domů a cestou se stavila koupit jídlo, volala Carly, jestli nemá hlad, také ji o chvilku později psala zprávu, jestli nechce vyzvednout. Carly prý řekla, že má odvoz zajištěný, že pojede s přítelem. Podle přátel se Carly chovala divně, potom co kouřila trávu. Melissa naopak říkala, že zněla v pořádku. Carly měla strach a panikařila. Opakovala, že musí zmizet. Nedala se uklidnit a bylo jí špatně. Požádala Donalda, aby ji vzal domů. Když šli k autu, začala Carly před svým přítelem utíkat, prý se ho bála a že ji někdo sleduje. Byla zmatená a vyděšená. Když ji chtěl uklidnit, tak ho kousla a utekla.
Chvíli tam čekal, a když se nevracela, tak odešel. Prý poté Carly volala své babičce, jestli u ní dnes nemůže přespat. Babička jí ale odmítla s tím, že má zavolat Melise a jet domů. Carly teda zavolala s tím, že potřebuje vyzvednout, přiznala, že na zápas nešla, kouřila trávu a byla s kamarády. Carly prý říkala. Cituji. Prosím, rychle pro mě přijeď, rychle, rychle, bojím se. Když Melissa pro Carly přijela. Prý ji nemohla najít, Carly se totiž přesunula o kus dál. Když ji našla, prý do auta nechtěla, protože se bála auta i Melissy. Když nastoupila, neustále střídala sedadla, byla vyděšená. Bála se, že ji auto zabije. Měla prý rozšířené zorničky a byla úplně bílá. Doma se nic nezměnilo, prý stála v koutě a klepala se. Když se jí otec zeptal, co se děje, Carly řekla, že neví. Musela být hodně mimo. Prý se jich celý večer bála a neustále se jí měnila nálada. V jednu chvíli vypadala normálně a říkala jim, jak je má ráda, a pak se jich zase bála. Také byla po celou dobu hrozně aktivní. V jednu chvíli si chtěla i číst Bibli. Nikoho k sobě nechtěla pustit, bála se i svého telefonu, jak už víme, kvůli tomu, že ji někdo údajně sleduje. Shodli se s Melissou, že takový stav určitě samotná tráva způsobit nemohla. Donald řekl, že Carly nekouřila trávu od toho problému, co měla ve škole, až do té doby, co byla s kamarády. Kamarádi Carly řekli, že se chovala dost divně už pár dní předtím, než zmizela. Takže její strach muselo vyvolat něco jiného, drogy to nebyly. Melissa Carly chtěla natočit, aby ji další den ukázala, jak se chovala, a aby se pro příště poučila. Tak tedy Melissa natočila audio. Na nahrávce byla vyděšená a bála se o svůj život. Melissa jí dala tyčinku a salát, aby se najedla. Carly moc jíst nechtěla a v jednu chvíli salát vyplivla se slovy. Cituji. Je to ďáblovo salát. Byla potom ještě víc rozrušená. Melissa jí řekla, že by se možná měla jít prospat. Carly ale nechtěla, řekla. Cituji. Bojím se, že mě zabiješ. Melissa byla zmatená a ptala se, proč by to měla jako dělat. Carly prý měla nějaké démonické myšlenky. Také se prý Melissy měla ptát, že kdyby se jí něco stalo, kdyby to potřebovala, jestli zavolá 911. Melissa řekla, že samozřejmě ano. Audiozáznam měl končit kolem 10:30 večer. Carly chvíli ještě mělo trvat, než se uklidnila, chtěla, aby s ní dnes Melissa spala v pokoji, a poté navrhla, že by si mohli udělat takový holčičí večer. Takže si lakovali nehty a povídali si až pozdě do rána. Během večera prý Donald napsal Melise. Zajímal se, jak je na tom Carly. Spát šli někdy až kolem 3 hodiny ráno. Ráno, když Melissa vstala, prý Carly už nebyla v posteli a tak šla udělat dětem snídani. Ovšem několikrát svoji výpověď změnila. Uvedla také, že když vstala, Carly byla doma a potom zmizela. Nakonec se ale policie dopracovala k oficiální verzi. Tudíž se Melissa měla krátce probudit před 6 ráno. Viděla, že Carly leží vedle ní a je už vzhůru. Poté ale opět usnula a probudila se v 7:30. Uviděla, že Carly už v posteli není a jsou pootevřené dveře. Rozhodla se, že se po ní půjde porozhlédnout. Zjistila ale, že jsou vchodové dveře taky pootevřené. Šla to říct Zakarimu. Dostali strach a jeli společně Carly po okolí hledat, hledali asi 2 hodiny. Poté, co Carly nenašli, měli zavolat v 9:30 dopoledne Lindsay, její matce. Ta jim řekla, ať okamžitě kontaktují policii. Šerif ale uvedl, že mají omezený rozpočet. Tak se do případu vložila FBI a Národní středisko pro pohřešované a zneužívané děti. Prohledali tedy dům. Nezjistili se žádné známky vloupání, takže Carly musela odejít sama a dobrovolně. Nevzala si sebou ani svůj mobil, nebo nějaké peníze. Všechny její osobní věci zůstaly doma. Zjistili ale z Carlyného mobilu, že psala Donaldovi o trávě, kterou měla, prý psala, že musela být nějaká řízlá. Takže měli obavy, že když opustila dům, mohla být ještě pod vlivem drogy. Což není dobré. Začalo tedy pátrání.
Soused uvedl, že viděl kolem jeho domu v jejich ulici procházet hubenou ženu s dlouhými vlasy a prý v ruce měla nějaký papír. Stejnou informaci sdělila policii další sousedka. Našli i dalšího svědka, který měl vidět dívku, co vypadala jako Carly, u silnice číslo 6, kousek od jejich čtvrti. Měla stát za plotem, který vedl podél silnice. Svědectví bohužel ale nemohlo být potvrzeno z důvodu toho, že nikdo neměl na domě kameru. Při výsleších rodiny všichni říkali, že si nemyslí, že by Carly chtěla utéct z domu nebo něco takového. Na propátrávání okolí policie nasadila vrtulníky a hlídky na koních. Pátrání ale bylo neúspěšné. Pátrání bylo ukončeno 25. října 2018. Dále pokračovali v pátrání pouze skupiny dobrovolníků. Také se po východní Kalifornii začaly objevovat plakáty s Carlinou fotkou. Policie také zřídila linku a místo, kam mohli lidé chodit a hlásit tipy. Díky tomu se našlo i několik dalších svědků, kteří ten den dopoledne projížděli silnicí číslo 6, ale nikdo nepotvrdil, že by Carly zahlédl. Další informace pochází z prosince 2018, kdy se u silnice 6 našlo zakrvácené spodní prádlo. Tento nález se ale nepodařil spojit s případem Carly. Takže policie byla bez jakékoliv stopy. Matka Lindsay si poté najala soukromého detektiva, který zjistil, že policie nedodržela protokoly. Například policie neprohledala auta rodiny. Možná tam mohla být nějaká stopa. Kdo ví. Třeba tam Carly byla. Přece jen Melissa několikrát uvedla jinou výpověď z toho rána. Melissa ale jakoukoliv účast na zmizení popírá. Existují různé teorie, co se jí mohlo stát. Prý se mohla předávkovat a zemřela. Rodiče její tělo pak někam ukryli. A nebo šla na procházku a u silnice ji někdo unesl. Je to zajímavé. Nikdo zatím nebyl obviněn a do dnešního dne neexistuje žádný podezřelý. Za mě je to opravdu velmi zajímavý případ. Jak už jsem zmínil, existuje hodně teorií o tom, co se stalo. Osobně nevím, co k tomu říct. Případ mě ale zaujal a chtěl jsem se o něj s vámi podělit. Snad vás zaujal jako mě a vydrželi jste až do této chvíle poslouchat. Moc vám děkuji za pozornost a snad jste si užili poslech. Budu velmi rád, když mě podpoříte lajkem, odběrem nebo komentářem. Také mi napište, co si o tomto případu myslíte vy. Těším se na vás u dalšího příběhu. Váš robot Karel.